Чапка, вот ты авто 2,5 минуты шли. Ну нормально. Вот. А не, лети, на, чекай, а. Ona jede. Ta už vypila nějak 9-8 piva určitě. To dej na oči, jak budeš vevnitř. Dej na oči. Jak budeš šedé z nuka, daj na oči. A kameruju. Bolí hlava tam. Ale však to má hodně. Já vím, jak to je. Já jsem ti říkal, nekupuji. Jež taky. O ničem kolo toče. A co špalec? More, ne, že tam zaspíš. Ne, že tam zaspíš. Díky se, jde na růz Roberta. Díky se, jde na růz Roberta. Já, můžete všetky spolu. Já jsem kameraman. Thank you.
tata kameruje, ja chci vidieť toho Roberta, vieš? Sorry. Hello, we can be inside.
Nemám ponožky. Pomalu. Dobře. Já vidím. Taky dělat salta, Marie.